Můžu vám nějak pomoct? Haló? Je vám něco? Ne, nic. To, tak to je dobře. Možná byste si mohl sednout k jinému stolu? V pohodě. Já tady sedím rád. No a potřebujete něco ode mě? Máte něco k pití? Prosím. Co máte s rukou? Tohle. To nic. No tak, jestli už nic nepotřebujete, tak já bych šel, že? Počkejte, víte co? Tak já vám to povím. Slouchám. Ale prvně byste měl vědět, že ještě tak před měsícem jsem bydlel jenom se svým dědou. A všechno se to posralo, když jsme se pohádali. A co ten tvůj pes? Už jsi s ním byl dneska venku? Dneska ne. Ale včera jsem byl. Včera? To je pořád to tež. To já ti to musím každý den opakovat. Prostě nikdy nedojdeš ty. Co si to dovoluješ, Davide? Chtěl jsi psa, tak ho máš. Tak se taky o něj musíš starat. Já se o něj starám. Prostě jsem na to jednou zapomněl. Jednou? Ty přijdeš ze školy, praštíš sebou na gauč a já, abych všechno dělal sám. Vypnul pračku, pověsil prádlo, vyvenčil psa. No a co děláš ty? No. No a koukej na mě, když s tebou mluvím. Co děláš? Za chvíli ti bude 16 a ty neznáš ani svoje základní povinnosti. Než ty dospěješ, tak já už tady dávno nebudu. Víš co? Tak já taky ne. Počkej, kam si myslíš, že odcházíš? Feeling fresh, summer recess. Got shorty wearing a cocktail dress. Yeah, she got style and excess. Ain't nobody match her, she the best. Call a homie, maybe two. I finna link up and go and get a brew. Cause we ain't got school no more. We ain't got school no more. Got no obligations, so we taking a jet. Flying PJs, cause I'm in my sweats. Tripping to another country, I can't even pronounce. I'm packing much more than I'm allowed. What I'm about, I put a stamp in my passport. Once I have one, man, I'ma need to get more. Yeah, I collect them all. I won't stop till I get them all.
Davido, kde seš? Ztratil se Kulik. Já ho na chvíli pustil a on... Říkám, že Kulik se ztratil. Potřebuji ho prosím najít. O čem to mluvíš, kluku? A jak jsi se sem vůbec dostal? Co? Co ti myslíš? Koukej mazat z mýho bytu. Cože? To je nějaký vtip? To bych se měl ptát, spíš já tebe. Nech toho, Kulik se ztratil, musíme ho jít hledat. Varuju tě, kluku. Moje trpělivost má svý meze. A vypadni odsaď. Dědo... Já nejsem žádnej tvůj děda. S někým si mě pleteš. Ale... Co to říkáš? Však tady už spolu tak dlouho bydlíme. Co se stalo? Fakt nevím, co se stalo. Vím jenom, že mám v bytě cizího kluka, který mi tady tvrdí, že jsem jeho děda. A tohle si s dovolením vemu. A teď padli. Co to děláš? Nech mě bejt. Příště na tebe zavolám policii. Vůláte. Dobrý den. Co si přejete? Dědo, co se stalo? Prosím. No, proč jsi na mě teď tak vyjel? Asi si mě s někým pletete. Já vás neznám. Dědo, už toho nech, když jsme se teď bavili. Prosím vás, uklidněte se. Kdybychom se spolu bavili před chvilkou, tak si to snad pamatuju, ne? Tak starý zase nejsem. Ale dědo, no tak. Už jsem vám jednou říkal, že nejsem žádnej váš děda. Tak mě přestaňte otravovat a běžte domů. Já na takovýhle hovadiny nemám náladu. Naschle. Proboha, děje se něco? Už mě poznáváš? Prosím? Víš, kdo jsem? Ne. Jste v pořádku, mladíku? Ty nejsi v pořádku. Co se ti stalo? V klidu, chlapče. A jestli jsi sem přišel na mě jenom řvát, tak to můžeš zase klidně odejít. Počkej! Jsem tvůj vnuk, to mě ani trochu nepoznáváš. Ne. Jestli si myslíte, pane, že jste vtipný, tak to teda ne. A už mě přestaňte otravovat. Ale dědo... Bože. Dědo. Koukej padat od mých dveří, feťáku. To je ale troska. Markus? Kámo, ty vole, neuvěříš, co se stalo. Dobrý den, tady Marek Čižík. Co? Pardon. Markus, jsi tam? Kdo volá? Ty máš novej mobil? Nemám, pardon, kdo je tam? No, David. Já se vám omlouvám, ale na žádného Davida si nespomínám. Můžu se zeptat, odkud máte tohle číslo? Halo, jste tady? Ty o sobě jako myslíš? Že se můžeš takhle chovat? Se na mě aspoň podívej, ty frajere. Tak čumím, no. Spokojená. Co
Dobrý den. Nechtěla jste teď něco... Cože? Pardon, vy mě nepoznáváte? Tebe? My se známe. No, tak trochu. Vážně nevíte, kdo jsem? Ne, ale to je normální, já si většinou lidi nepamatuju. Aha, to asi nebude tenhle případ. To je jedno. Tak jsem tě ráda poznala. Já už musím jít, mám schůzku. Počkejte, nemohl bych vás poprosit, jestli byste tady na chvilku nepočkala? Na co? No, prostě jen tady na chvilku čekejte. Ale já opravdu pospíchám. Prostě čekejte. Dobrý den. Dobrý den. Tak jsem zpátky. Asi si mě s někým pletete, já vás neznám. Opravdu. Jste si jistá, že jsme teď spolu před chvíli nemluvili? Ne, opravdu jsme spolu před chvílí nemluvili. Dobře. Dobře, děkuju. Naschledanou. Dobrej, co bys rád? Dobrý den. Dáš si něco? A co tu máte? Všechno, co vidíš. Tak já si dám džus. Džus, dobrý. Kleničku? Protože nejsi ve škole. Co prosím? Ptám se, proč nejsi ve škole. Jo. No, dneska nám dali volno. Jo, volno. Ale fakt nám dali dneska volno. Za nás jsme taky říkávali, že máme volno. Ale volno, nevolno, u nás se platí hned. Dostanu 30 korun. Jo, já vám to hned zaplatím. Na to zapomeň. U nás se platí hned. A nebo mi to vrať. Dobře. Lidu. To dám. A mladej nemáš ani peníze. No tak já vám to zaplatím jindy. Jak jindy? Ty si myslíš, že jsem úplně blbej? Koukej mi to zaplatit. Kam běžíš? Kde ses tu vzal? To neumíš pozdravit, když přijdeš. Promiňte, já jsem potřeboval skočit na záchod. Na záchod jsou ale jenom pro zákazníky, chlapče. Buď to si musíš něco koupit, anebo si musíš hledat WC někde venku. Tak nashledanou. Nashledanou.
can't stand it, just must land it, going back home, yes, ooh. Everything you do, people got their eyes on you. It's compelling, yeah, me yelling, take me back to old Yazoo. If you don't like beans, then run, then run, then run. Get your ride, then hide, hide. S tím je. Tak před týdnem. A teď? Teď jsem tady. No dobře. Jestli je pravda to, co mi říkáte, tak proč mi to vůbec říkáte? Teď tam to stejně zapomenu, ne? Asi si rád povídám s lidma. Stejnak mi nevěříte. Nikdo nevěří. Ale je to jedno. Teď už je všechno jedno. Ne, počkejte. Řekněme, že vám věřím. Zkoušel jste s tím něco udělat? Byl jste s tím někde? Vtipný, že to zmiňujete. Dneska jsem se chtěl jít podívat do té jeskyně. Dlouho jsem se bál. A je to poslední věc, která mě napadla. No vidíte, a kde vlastně ta...